Okay, are you guys gonna watch this video? And this could be on a designer, so pojď než lepš na. A já vám ukážu, co všechno teď máme zdobit. Takže nebude jakoby dost, ale vám ukážu, zajdeme mám narozeniny a já přípravu, co jdu dneska máme zdobit. Takže tady začím takový brz. To fakt bordel. Chtěj se relaxovat. Takže já bych chtěla, že to si beru, to je nějaké. Na sebe se beru.